Bylo zachyceno i video, kde svoji ex-přítelkyni Cassie. A první je White Party. A potom byly teda druhý parties, to byly Freak-offs. A přesně na těchhle z těch parties, který organizoval ten Diddy, tak byly použity všechny ty dětský oleje a posílal jim peníze. A ta je posílala ženám, který Diddy tajně natáčel z na těch Freak-offs parties. Bývalá manželka Diddyho psala v její knížce, že když byla těhotná, tak ji v 9. měsíci nechal zná. A já tady mám vše, co potřebuješ vědět o Diddy kauze, Diddy parties a mnoho dalších. Kdo nevíte, kdo je Diddy, tak se to dneska dozvíte. Let's go! Vše, co potřebuješ vědět o Diddy kauze, Diddy parties a mnoho dalších. Diddy. Takže jdeme si říct, kdo to vlastně je. Je to Sean John Combs, je hudební producent, podnikatel a nahrávací manažér. Nedávno byl obviněn ze obchodování s bílým masem, vydíráním a celkově bylo na Diddyho podáno 7 žalob od žen, které měl údajně tahat za vlasy, bít, kopat je a házet na ně věci. Bylo zachyceno i video, kde nutil svoji ex-přítelkyni, zpěvačku Cassie, nutil ženy k prostitutce, které následně podplácel za mlčenlivost. Což jakoby je docela wild. Nějak těm celebritám jebe poslední dobou, aspoň podle médií, tak to znamená, že ne poslední dobou, kámo, ale že to je jenom prostě, že už se to dělo v minulosti a teď to prostě pokračuje. To si myslím, že jenom to prostě vychází na povrch, protože se o tom víc mluví. Nevím, jestli se to tady řešilo, ale She Knows má ban v Americe, jako ta písnička. Za mě přehrot trošku. Ale vím proč, to se tady taky bude řešit, lidičky, to tady taky budem řešit, to se nebojte, protože já mám ty informace z první ruky. Víte proč? Byl jsem kapesník, kterým si Diddy utíral péro. Diddy, Beyoncé a Jay-Z. Diddyho nejbližší byl Jay-Z a Beyoncé. Všichni tři chtěli, aby Beyoncé byla nejslavnější zpěvačkou na internetu. To se ví dlouho, dámy a pánové. Na internetu se objevila teorie, že za Eliah, Left Eye a Michaela Jacksona může tato trojice. Všichni tři 25. den v měsíci. A pokud znáte skladbu právě She Knows od J. Cole, tak já vám pustím tady kousek. Právě jak jsem zmiňoval ty jména Eliah, Left Eye a Michael Jackson. Rest in peace to Aaliyah. Rest in peace to Left Eye. Michael Jackson, I see you. Takže lidičky, to už jsou náhody trošku jakoby větší, že jo, samozřejmě. Celou tady tu teorii to potvrzuje tady ta skladba. Ta skladba je hlavně o tom, že jakoby J. Cole nemůže být ve světě, co chce a ani být kým chce a dělat, co chce. Prostě to potvrzuje tady to, protože tam říká, že to rest in peace to Aaliyah, rest in peace to Left Eye, Michael Jackson, I'll see you just as soon as I. A pokud byste to nevěděli, tak přezdívka Beyoncé je Knowless a skladba se jmenuje She Knows. To je její příjmení, yes, ale i přezdívka. A poslední podklad k téhle teorii je přímo jakoby od Jay-Zho, který prostě pojmenoval svoje album 4 hodiny 44 minut, takže prostě 4-4-4. A kdo byste nevěděl, tak Diddy, Beyoncé i Jay-Z se všichni narodili 4. den v měsíci. Chat, oni nám to celou dobu dávají vědět, víš co, je totiž baví si hrát s náma. Je to tak, lidi, je to tak prostě, je to tak, oni prostě s náma chtějí dělat velký věci, kámo, a mít z nás srandu. Nicméně, teď bych se přesunul už k Diddy Parties, což jsou dva typy takový akce, a první je White Party, což jsou party, které začaly v roce 1998 a chodili tam výhradně jakoby zpěváci, producenti a všichni měli přísně jako nastavený bílej dress code, proto White Party. A jako Diddy po několika těch parties nazbíral ty sponzory a často se tam objevovala jeho nějaká vodka a všechen ten výdělek ze sponzorů měl jít na nějakou charitu, s tím, že policie zjistila, že ve flaškách alkoholu na party byly přimíchaný, takže vlastně všichni, co to tam pili, tak prostě byli sjetý, že jo. Nicméně tady dotaz, jestli budou bláha party, no, časem nějakou uděláme, lidičky, ale jenom když přijete naolejovaný. No jistě, už já jsem vám to vlastně jakoby naznačil, že jo, já jsem vlastně, díky tomu, jak jsem se jednou naolejoval tady na streamu, tak já jsem vlastně součástí tohohle všeho, chat. Ten olej, kterým jsem se naolejoval, mi poslal P. Diddy.
and I did it. A hosté byli prostě nuceni, vyloženě nuceni pít ten alkohol a pokud někdo nesouhlasil, tak jim Diddy vyhrožoval s tím, že jim prostě zničí a tu kariéru jejich. Takže prostě všichni tam museli být sjetí. Prostě museli být opilí pod nějakým prostě jako vlivem nějakých těch a celkově alkoholu. A potom byly teda druhý parties, to byly Freak-offs, ty samozřejmě jste, pokud vás tady to téma zajímá, tak už jste o nich slyšeli. Nicméně Freak-off parties, tak celý tyhle party byly jenom o sexu. Všichni tam spolu měli sex, totální orgie, crazy, a ženy byly prostě několik dní v kuse dopovány těžkým. A přesně na těchhle z těch parties, který organizoval ten Diddy, tak byly použity všechny ty dětský oleje. To jako já se omlouvám za tomu směju, kámo, ale prostě jako tisíce, kámo. To mi přijde prostě crazy. Ženy byly manipulovány a aby se do těchhle z těch freak-offs vůbec zapojili a jinak jako jim Diddy prostě... Diddy? Vážně jsem řekl Diddy, kámo. Tak jim prostě ten Diddy zničí jim život, ta jeho moc, ta jeho prestiž prostě tím zničí. Týpek nechával zná, blablabla, kesí pro a točil si to, nechával jí třeba 20 hodin v kuse a točil si to, pak se nechával vedle ní od týpka, kámo, to je fakt zvrácený. S ženskou se prý udělal jen, když mu u toho propíchla bradavky. Ty lidi jsou zvrácený, chat. Lidi jsou zvrácený, pozor na to. Nikdy nevíte, kdy sedíte v metru vedle týpka, co si rád strká do chcací trubice žížaly. Nikdy to nevíte. Možná je tady někde mezi námi. V téhle kauze samozřejmě je i spoustu celebrit, který jsou v tom prostě zaobalený a mají s tím co dočinění. A jedni z nich jsou Kardashianky. A mě osobně vždycky prostě zajímalo, jak to, že jsou prostě Kardashianky známí. Jako sami od sebe. Prostě jsem to nechápal. Nechápal jsem to. Teď už to dává trošku smysl, jsou to prostě nějaký lidi, kteří to tam trošku tak jako řešej, víš co, trošku tam jakoby, chápeš. Jo, skrz jejich otce, jako měli tu show, jasně, chápu. Nečekal bych třeba DiCapria, tak to je třeba člověk, který bych tam přesně čekal. Podle mě je DiCaprio, o tom se taky budeme tady jako bavit, ten toho tam mám taky napsanýho, ale jsou jiný lidi, kámo, který mě překvapujou, víš co. Rodina Kardashianek je prostě zapojená též jakoby v tomhle tom a především právě Kris Jenner a ta ona si právě dřív založila kostel, kde sídlila její nová komunita a každý, kdo chtěl být součástí té komunity, tak musel platit $1000 za jejich členství. Takže si prostě představ takovej trošku crazy Netflix. Ale za jejich členství jim ještě museli posílat té komunitě 10% z toho celkového příjmu. Prostě každý, kdo tam chtěl být součástí komunity, musel zaplatit $1000 a za jejich členství a ještě k tomu posílat komunitě 10% toho jejich celkového příjmu. A Lou Taylor, který vlastně vlastní hollywoodskou manažerskou firmu TriStar, byl taky členem téhle komunity a Diddy byl u téhle společnosti zapsán též a posílal jim peníze, těm Kardashiankám, který následně firma poslala té komunitě a ta je posílala ženám, který Diddy tajně natáčel z na těch Freak of Parties. Takže prostě přes tohle chodili prachy těm holkám za mlčenlivost. Pak tady máme jako Justina Biebera, že jo. To je prostě, to byl miláček, ty ve všichni ho milovali, že jo. Jako já si pamatuju, když prostě já jsem byl mladý kámo, dělám, když mi je 40, ale prostě menší, že jo, když mi bylo třeba 12 a všichni, že jo, prostě, že je gay a takový věci a prostě všichni ho hrotili a já jsem třeba takový nebyl, já jsem nikdy jako neměl pocit, že bych ho měl jako urážet. Samozřejmě byla tam ta písnička Baby a takový věci, že jo, tak jako z toho jsme si srandu dělali. Ale jako nikdo mu nevezme to, že prostě už v té době, když mu bylo 15 let, tak byl prostě obrovská megastar. Justin Bieber prostě už v 15 letech znal toho Diddyho a zúčastnil se později i těch jeho white parties, kam prostě chodili jenom v tom bílém prostě dress kódu, pili ty různý jako ty vodky, ten alkohol a pravděpodobně ho tam jako taky a podle nějakých teorií, je to samozřejmě zatím jenom teorie, takže na to myslete, tak právě Diddy na jedný z těch white party Justina Biebera, což vlastně když vidíte nějaký videa, doufám, že káfo vám sem teď nějaký hodí. Můžete vidět, že právě Justin na jakýmkoliv videu, kde je s Diddym, tak je takovej jakože vedle něj moc být nechce. Ta celkově ta řeč toho těla je jasně viditelná, že prostě mu je nepříjemný být v jeho okolí, takže to se stalo. Justin Bieber i
Leonardo DiCaprio zažívali na party s nepříjemný chvilky a narážky. Justin Bieber věnoval jednu skladbu, která se jmenuje Yummy, právě jeho zažitkům na těch white parties. Ale je dobře, že se o tom mluví, protože za mě je tohle prostě zrůdnost. A když se nad tím zamyslíte, tak jako mladý Leonardo DiCaprio i ten Justin Bieber, tak oba mají takovou jako andělskou tvář, dá se říct. Jsou to prostě blondiáci, víš co, který byli prostě hubený. Je to takový prototyp, takže možná si z nich dělali takový svoje nějaký jako bůh ví co, nechci to ani říkat. No nicméně teď máme další kapitolu a to je vlastně Eminem, Tupac a Kanye West, kdy vlastně Eminem i Tupac dřív disovali toho Diddyho v jejich skladbách a třeba Eminem, tak to je v jaký tý sonce, já nevím teď v který, tyjo, to se omlouvám, že to nemám připravený, ale pokud mi to někdo napíšete, tak budu jedině rád. Třeba Kanye, tak ten byl dřív prostě ponižován za to, co říkal médiím, když vlastně říkal, že můžou kontrolovat Jay-Zho, Beyoncé, ale nikdy nebudou kontrolovat mě, a lidi se mu smáli, že prostě je úplně magor, že je vyšinutej. Já jsem si to osobně nikdy nemyslel, já jsem velký fanoušek Kanyeho Westa, vždycky jsem byl a jeho prostě hudba se mi líbí, líbí se mi on jako osoba, samozřejmě jako to s tím Adolfem, co jednou jakoby říkal, tak to nevím. Samozřejmě si nemyslím, že je to jako vyloženě dobrý člověk, ale to v tomhle tom jako průmyslu je fakt těžký někoho takovýho najít. Jeho některý názory jsou trošku zvrácený a šílený, ale co se týče hudby, tak je to za mě fakt umělec. Ale nechal bych to open. Hlavně to s tím Adolfem, to bych tady vůbec jako neřešil, od toho tady nejsme a nechal bych to open. Kanye kritizoval i Lebrona Jamese, který se nechal Diddym uplatit, prej, je to zase domněnka. Jamesův tým to ale jako celý popírá, takže říká, že to pravda není, ale tak ještě aby ne, asi neřekne, jo kámo, je to real, víš co, byl jsem tam, vole, a dělal jsem tohle a tamhle to. Kanye potom v roce 2009 strapnil Taylor Swift. To si myslím, že většina z vás tady ten moment viděla. Nicméně je to tenhle ten klip, kdy vlastně Taylor vyhrála MTV Video Music Award a vyhrála to a vypadalo to nějak takhle. Yo Taylor, I'm really happy for you, I'm gonna let you finish, but Beyonce had one of the best videos of all time. One of the best videos of all time. No a samozřejmě, že jo, jako dneska už je Taylor s Kanyem jako v pohodě, co jsem viděl nějaký jako jejich chaty, co někde byly, že i oni to někde jako sdíleli, že jsou spolu jako v pohodě, že už si několikrát volali a tak. A říká se, že to je právě kvůli tomu, že prostě oni chtěli, že jo, jak už jsem tady zmiňoval, tak ten Jay-Z i ta Beyoncé, že chtějí prostě zničit všechny, který by mohli být lepší než ta právě Beyoncé, což je právě ta Alia, Left Eye a Jackson. No a když Taylor prostě tam byla jako vyzobrazená, že prostě může být lepší, tak je jako konspirační teorie, že právě Kanye jí tímhle s tím chtěl jako strapnit a že vlastně chtěl tu pozornost zase strhnout na tu Beyoncé, že aby vlastně ta Beyoncé měla pocit, jo, jsem zase lepší než ona, prostě říká to tady Kanye a teď to vlastně myslí i všichni ostatní prostě a vlastně ta Taylor, ta je taková malá blbka, teď z ní mají všichni srandu, blablabla a že to prostě Kanye udělal kvůli tomu, aby jí chránil právě před tím Diddym, aby jí právě ten Jay-Z, Diddy a ani ta Beyoncé prostě nic neudělali, aby prostě po ní nešli, aby to právě vypadalo takhle. Což si myslím, že dává svým způsobem smysl, na druhou stranu to jakoby úplně nesedí, protože vlastně v roce, jako stalo se tohleto v roce 2009 a v roce 2011 s ním vydal album s Jay-Zem. Na druhou stranu to vůbec nemusí mít nic společného a třeba to udělal prostě skrytě, kámo. Třeba je Kanye West prostě Itachi. Já nevím, já jsem tam s ním nebyl, bohužel. No vlastně díky bohu. Je tam spoustu osobností, které se v minulosti objevily na těch Diddy parties, je to například LeBron James, Kardashianky, Megan Fox, Jennifer Lopez, Justin Bieber, DiCaprio, Drake, Travis Scott, Playboy Carty, Rihanna, Adele, DaBaby, Biggie, Shaq, O'Neal, že jo, Lil Uzi Vert, Ice Spice, Will Smith, Snoop Dogg, Rick Ross, Lil Wayne, A$AP Rocky, to mě mrzí hodně, Prince Harry a mnoho dalších politiků, umělců, sportovců a královských rodin.
Samozřejmě to není vůbec jako všechno potvrzený, ale čeká se na to, než to prostě potvrděj, jsem na to ready. Samozřejmě budeme o tom informovat, až vyjde zase toho víc, ale tohle je asi nějaký můj poznatek k téhletý kauze. Prince Harry má s Didym fotku. Hele, to, že tam byli, oni za to nemůžou, víš co, vem si, že tě pozvou na nějakou party a ty prostě nevíš, jako, já jsem taky třeba přišel na nějakou party a říkám, kámo, však jste vypadali jako normální lidi. No to je jedno, nechám to. Hlavně ne každej, co byl na té party, se musel účastnit těch prasáren. Jo. Nicméně bývalá manželka Didyho psala v její knížce, že když byla těhotná, tak ji v devátém měsíci nechal zná, blablabla, například Willem Smithem, a psala, že to vypadalo jako rituál a dělali to kvůli tomu, že to bylo něco, co prostě v životě ještě nezažili. A to mně teda přijde fakt odporný, to mi přijde fakt až nelidský. To mi přijde úplně nepochopitelná věc. Ale je to kvůli tomu, že tyhle lidi prostě zacházejí úplně až do extrému, protože se prostě nudějí. Protože se prostě v životě nudějí, protože už mají všechno. Oni můžou, kámo, lusknutím prstů si zašukat s kýmkoliv, protože mají prachy, moc, prestiž. Takže tam je to, že oni se ani nemusí snažit. Takže potom je prostě zajímají tyhle ty naprosto zvrhlý odpornosti. Budu rád, když tady zanecháte komentář, když mi dáte vědět, co si o tom myslíte, like, pokud vás takovýhle videa baví a chtěli byste jich víc.